Ahoj, tady Dany a v tomto videu bych se chtěla zaměřit na feminizaci hlasu pro trans holky. Feminizace hlasu je asi jedna z nejtěžších věcí, které trans holka nějakým způsobem musí jako kdyby udělat na sobě. Je to hodně práce a někdy je ta práce opravdu, když to tak řeknu, vlastně úplně zbytečná, protože ty trans holky většinou třeba neví, jak si mají přizpůsobit hlas a takové věci. A neviděla jsem ještě video v češtině, kde by ohledně toho někdo jakože mluvil, nebo dával nějaké rady a tipy, takže vám natáčím tohleto video. Nejprve bych se chtěla zaměřit na to, jestli třeba potřebujete feminizaci hlasu, jestli potřebujete si měnit hlas k tomu, aby zněl více žensky. To je třeba americké youtuberky tohleto rozebírají celkem hodně, že jim třeba přijde strašně transfobní, jako kdyby měnit si prostě hlas, že už to nejsou oni a takové věci prostě a že to dělají kvůli druhým. Ano, tak se to prostě dá brát. Jo, prostě jako jo, teoreticky jako některé to můžu dělat kvůli druhým. Já to dělám prostě kvůli sobě, protože já se chci ve svém vlastním těle cítit dobře, chci, když s někým budu mluvit, aby prostě neměl pocit, že s ním prostě mluví drsný týpek, takže to je to, proč já jsem si vlastně přizpůsobila hlas tak, jak chci, aby zněl. Jinak omluvte můj dnešní naturální vzhled, ale dneska mě totálně bolí hlava. Takže takhle, jakože jsem skoro naturální, mám akorát třasenku a obočí a ta pleť, no, to je jedno teď. Dobré, takže přejdeme teda už na ten hlas. Začneme třeba teorií. Teorie hlasu, jako kdyby ženského a mužského, protože ženský a mužský hlas zní hodně jinak, že když mluví muž, nebo v průběhu puberty se mu vlastně přesune hlas, jakože zní tady odsud. Jo, těm, co jako kdyby mužům, kteří mluví trošku výš, tak to zní třeba jako kdyby z obojí, anebo tady. Přesto ženám zní vlastně tady odsud až posud. Jo, to už zase záleží prostě každý člověk má jiný hlas, takže i ten hlas jako kdyby je pro někoho tím, podle čeho ho poznáte, rozumíte mi, jo, takže prostě každý máme nějaký hlas. Takže musíte si vlastně uvědomit, kde teď třeba začínáte, jo, tohleto už je můj jako kdyby upravený hlas, sice i když se mě třeba, nebo jako někdy se mě někdo zeptá, jakože, že no, jako mluvím s ženou, mužem a já jako no, tak jako s ženou asi nezním jako drsnej týpek, ale tak jako jo, můžu na někoho působit jako muž, není to úplně typický ženský hlas, a není to mužský hlas, je to takovej hrubší ženský hlas. A to jsem prostě chtěla, já jsem nechtěla žádný pisklavý hlas, i když můžu mít hlas výš, ale mi se to prostě nelíbí, necítím se v tom dobře. Takže přejdeme na to, jo? Když si takhle položíte ruku, tu, takhle, že dva prsty si dáte na krk, jeden prst tady, nebo takhle zhruba nějak, jo, takhle. Dva prsty na hrudník a dva na krk. A když něco budete říkat úplně cokoliv, tak vlastně, no nebo třeba můžete počítat do 10, jo, to je asi nejlepší. Tak vlastně ucítíte, odkud vám, kde vám vibrují hlasivky. Jo, no tak to prostě ucítíte a to je hlavní. Takže mužům ty všechny tóny prostě vycházejí tady z tohohle místa a tím pádem i trans holkám před feminizací hlasu vychází tady odsud. Někdy, jako snažím se, aby vycházel pouze tady odsud, no ale třeba když něco říkám strašně dlouho, nebo prostě se s někým bavím třeba vážně a tak, no tak mi spadne sem. Jo, ale jako kdyby měl by být cca někde tady. No a taky už záleží podle nálady a tedy to se samozřejmě prostě hlas taky mění. Ale tak to je prostě normální. No, takže teď budu vlastně počítat do 10. Nejprve si jdu vlastně úplně dolů, musíte si váš hlas
představit jako kdyby buď před sebou, anebo že tady máte lineu. Jo, to je asi jako kdyby nejlepší. Tím pádem já sjedu úplně dolů a budu počítat do 10 a vlastně 10 už je hlas tady jako kdyby s nosem v hlavě. Jo? Vždycky ten úplně nejspodnější hlas zní prostě, chápete, no, prostě mužský, protože jako taky jsem prostě byla teoreticky několik let na testosteronu, takže jdeme na to. Sjedu takhle úplně dolů. Tohle to je můj přirozený hlas. Proto mi přijde vždycky strašně vtipný, když někdo řekne, že mám mužský hlas. Dobrý, no, jdeme na to. A tak tež vidíte, že když budu mluvit takhle svým hlasem a půjdu takhle dolů, že ten ohryzek taky jakože sjede dolů. No, ještě ho mám, takže vám to ještě můžu ukázat. Ale mluvit takhle je dost divný pro mě, jo. No, ale teď mi vychází hlas z ještě můžu jít dolů. Ještě takhle, tady jsem úplně nejníž, co můžu. A teď budu teda počítat do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jo, a to už jsem tady, ale tady nechcete být, protože tohle to nezní přirozeně. Takže si jdete tady takhle trošičku dolů a tady je hlas, takhle asi, kterým byste cca měli mluvit. Jo, já vlastně mluvím takovým hlasem, ten je jako kdyby ještě níž, ale klidně můžu mluvit trošku výš nebo ještě výš tady, ale to už prostě pro mě není úplně jako dobrý, takže vlastně mluvím takhle. Jo, jenže hlasivky vás tam musí teprve pustit. Jo, protože jakmile jsou ty hlasivky, řekněme třeba starší, tak vás tam vůbec nemusí pustit a furt můžete znít buď třeba, že vám bude skákat hlas, nebo to bude znít furt jako kdyby strašně vysoko a přitom strašně pánsky a to nechcete. Takže vám tady dám pár tipů na vlastně rozcvičení hlasivek. Tak tež důležité je pít hodně vody, nejvíce tomu škodí kouření, protože hlasivky jsou vlastně strašně prokrvený orgán a jakmile kouříte, tak je vysušujete, tím pádem vám začne hlas chraptět. A jakmile chcete, aby hlasivky byly pružné, aby vás pustily nahoru a dolů, tak kouření úplně není jakože dobrý. Jako pak můžete kouřit. Jakmile už máte ideální hlas a začnete kouřit, tak je to v pořádku. Prostě budete znít trošku chraplavě, ale žensky. Ale pokud kouříte a budete dělat tyhle cvičení, tak vám jako bude to dost prostě obtížný a bude to dost blbě, takže doporučuji jako kdyby přestat kouřit aspoň na tu dobu, kdy si budete vyvíjet hlas, si mi rozumíte, jo? To znamená třeba 2 měsíce, i když to je těžké, já to chápu. No, takže dobré cvičení je třeba MAM. Je to cvičení, kdy se vlastně snažíte dostat hlasivky co nejvíc dolů a co nejvíc nahoru, jo? A vypadá to jako kdyby nějak takhle. Já si vždycky takhle položím ruku, abych věděla, kde mám hlas. Jo, protože k čemu mi je, že vlastně budu trénovat nějakou výšku, když prostě stejně to bude furt blbě, že jo. No, takže zase si jdeme úplně takhle dolů, tady. A budeme říkat mám, a přitom mám, pojedeme nahoru a zase na ten původní hlas. Jo, to znamená nějak takhle. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Jo, bude to znít nějak takhle divně, ale jediný účel toho je, abyste dokázali vydat tón jako kdyby z každé té části vašich hlasivek. Nemusí to znít perfektně, nebude to prostě čistý ani nic takového. Pro mě je jako kdyby v tomhletom problém, že prostě abych mohla dělat doma tohleto a vlastně nepřipadala jsem si jako úplný idiot, no tak by doma vlastně nikdo nemohl být. No, takže tohleto jakože dělám vlastně méně často. A po tomhletom cvičení ještě doporučuji jedno, a to je, že vlastně pojedete z toho nejnižšího, jako kdyby postupně na to nejvyšší, jako kdyby po lajně. Jo, to znamená takhle.
jo? A snažíte se o to jít co nejníž a co nejvýš, ale zároveň vám to nesmí skočit. Jo, to znamená, nesmí vám to udělat tohle. Prostě toho, co to udělat, fakt nesmí. Musí to být jako kdyby plynulej přesun nahoru a plynulej přesun dolů. Protože jakmile vám to skočí přesně v téhleté fázi, tak vy nebudete moci v téhleté fázi mluvit, protože tuhletu fázi vám to automaticky přeskočí nahoru. Tím pádem prostě budete znít hned jako čitmánek, anebo třeba když budete mluvit takhle s nadšením, takhle, tak se vám stane přesně tohleto, co se teď stalo mně, jo. Já sleduju jednu youtuberku a ona prostě říká, že ona prostě mluví takhle. All about your voice. Ne, to opravdu nechcete mluvit takhle. Takže prostě musíte, když si takhle položíte ruku, no tak musíte jet úplně nejníž, úplně nejvýš, jo? Takže takhle. Jo, a takhle musíte cvičit každý den pár minut, prostě hlasivky, ze začátku to prostě nebude ideální, ale jako fakt se snažte, jako kdyby fakt procvičovat ty hlasivky, vždycky doporučuji se napít před tím cvičením napít se vody, jo, je to dobrá věta, napít se vody, protože zase jako kdyby ty hlasivky nebudou, řekněme-li, vyschlý, budou vlastně v pořádku a vy s nima můžete pohybovat. Jo. Taktéž velice důležité v hlase je dýchání. To je strašně důležité, protože jakmile nebudete dýchat, tak tím nebudete dýchat. Jako kdyby nebude ten váš hlas takovej prodýchaný, tak budete mluvit přes nos. Jo, já vám to ukážu. Třeba když se nadechnu a teď něco budu říkat, no tak postupně u toho vlastně vydechuju a ten hlas zní úplně jinak. Tak když si takhle před pusou můžu dát ruku a furt musím cítit, že mi jde na tu ruku vzduch. Pokud vydechnu a teď když něco budu říkat, tak už mi na tu ruku nejde žádnej kyslík, prostě nic a já začnu mluvit po chvilce takhle, protože ten hlas už nic v ním nejde, takže se vám přesune dozadu a já už se automaticky nadechuju, jo? Ale když takhle budu chvilku mluvit, tak to vůbec nezní přirozeně, ale takhle mluví spoustu Američanek, klidně takhle můžete mluvit, ale fakt to nezní úplně žensky. O můj bože. No, takže co bych ještě k tomu dodala. Takže každé ráno napít se sklenice vody, stačí třeba 300 ml nebo půl litr, jako v lepším případě. Vždycky se napít před, chvilku počkat a u toho a vlastně popíjet vodu. No a nejprve uděláme vlastně cvičení MAM a poté vlastně cvičení, kdy jezdíme z hrudníku do hlavy, z hlavy do hrudníku. Tak. Pak třeba bývá problém udržet vlastně ten hlas tady. To bývá problém. Takže třeba spoustu transolek dělá to, že si to takhle drží, ale no já nevím, jako takhle, že to tam drží a že to prej zní jako více žensky, no jako nevím, ale tak jako nevím, no. Ale když tam vyjedete, to znamená, jsme u cca nějak u té 7, 8, můžu to zkusit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak to není 7, tak to asi záleží už. No a tak dostaneme se vlastně na tu 10 a trošku si jedeme dolů. Trošku. Jo, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a jsme v tomhletom Mickey Mouse hlase. A s tím Mickey Mouse hlasem trošičku si jdeme takhle dolů, takhle, asi sem. Jo, takže takovým hlasem já se vlastně snažím mluvit, ale stejně mi to jako by spadne trošku níž, ale tím hlasem můžete vlastně mluvit. Ale zase musíte mluvit hodně prodýchaně, všechno musí být
takové jako přirozené. Protože jakmile budete znít jako Mickey Mouse, tak už to lidem nebude připadat úplně přirozené. A věřte mi, že někdy je hlas to jediné, co vás prozradí. Fakt, jako já jsem byla na vlastně přednášce změny pohlaví v Praze, Stores, Gorgeous, a byla tam holka, byla sice hodně vysoká, ale tak jakoby neexistovaly vysoké holky, že jo. No a prostě já jsem si říkala, no tak jako normální holka, nebo jako tránce, nebo co je, protože ona si tam povídala s nějakou, prostě ona na té přednášce nebyla, ona byla jako kdyby, jak to říct, prostě tam, kde se platilo. No tak tam se mohli dát kávu, čaj a tak, takže ona tam byla. No a ona najednou promluvila, jo, ale ona byla fakt jako krásná, prostě holka, jo, akorát vysoká, ale to je úplně jedno. No a ona promluvila úplně jako drsný výpek, ne? A já jenom, no tak to je hodně špatný, jo. Proč prostě v Česku nikdo, jakože není nikdo, kdo by chtěl pracovat tak, že by jako kdyby pracoval s hlasem o translate. Třeba v Americe to je úplně normální, jo. Tam prostě stojí to asi $40 na hodinu. A přijde mi to úplně super, prostě, že se takhle věnují. Já se vám aspoň snažím natočit tohleto video, jako snad to někomu pomůže. Třeba za nějakou dobu udělám další video ohledně tady tohle, ale zatím si myslím, že tohleto stačí. No tak já to ještě zrekapituluju. Takže cvičení mám, poté vlastně, jak jdeme tu lineu z hrudníku do hlavy. Jo, klidně to můžete dělat i se zavřenou pusou, to jde samozřejmě taky. Ale jako s tou otevřenou to je lepší, protože nebudete mluvit se zavřenou pusou, tak či tak. Poté vlastně se hlas pokusíme vlastně těmi čísly, když máme rozcvičený hlasivky, budeme pít samozřejmě vodu. Jo, tak hlas udržíme cca tady. Z začátku tam třeba neudržíte, tak ho udržíte tady. Hlavně se jako kdyby snažte, aby vám nevibroval hrudník, protože jediné, co většinou prozradí mužský hlas, tak je to, že oni prostě cítí ve vzduchu takový to. Rozumíte? Jo, a to prostě, když žena mluví hrubým hlasem, no tak prostě nevibruje jí hrudník. Ve většině případů. Prostě nezní to tak jako mužský hlas, hrubý. Jo, zní to prostě úplně jinak. Takže tak, udržíte to tady a můžete si jakože něco říkat. Doporučuji si hlas nahrávat. Vždycky po každém cvičení, třeba z začátku, si nahrát hlas. Protože vám to může znít dobře, když se jako kdyby takhle slyšíme, nebo když se vy vlastně budete slyšet, no tak vám to může přijít dobrý, ale ono to třeba nemusí znít úplně dobře. Jo, jakože pro ostatní lidi. A doporučila bych jako kdyby neptat se úplně vašich dobrých kamarádek, protože dobrá kamarádka vám vždycky řekne, jo, je to super, máš ženský hlas, no však to znám, ne? Máš ženský hlas, máš ženské pohyby, máš ženské všechno. Jo, no ale pak jdete po ulici a jako někdo po vás začne řvát, že jste týpek, jako. No tak jako asi ta pravda byla trošku někde jinde, že? No, takže tak, vždycky, ale jakože fakt zajděte za někým, jo, za někým, nevím, jako jo, může to být třeba kamarádka, ale řekněte jí fakt, buďte mě upřímná prostě, neboj se, já se neurazím, jenom si potřebuji pomoct. Jo, třeba já mám nahrávku hlasu, jak jsem si zkoušela hlas a prostě moje kamarádka se mi začala strašně smát, tak já, aha, no tak to asi nebude úplně ideální. Jo, to vlastně bylo strašně vysoko a znělo to tak nějak divně prostě. Jo, jako pro mě by to třeba bylo dobrý, ale prostě jí to znělo divně, říkala, že to nezní dobře. Tak já dobře, tak jsem zase na tom zamakala, protože to, co si o tom myslí ostatní v tomhletom případě, je celkem důležité, protože teoreticky, když byste mluvili sami se sebou, tak je vám přece jedno, jak budete znít. Ale když mluvíte s druhými, no tak je velice důležité prostě, jak vás prostě oni budou vnímat, že jo? No, to je prostě důležitý. Ale s tím hlasem musíte být spokojení sami. Znám transvolky, které prostě řekly, že si nebudou měnit hlas, že se ho nebudou přizpůsobovat, protože to je prostě jejich hlas, tak mají strašně hrubý hlas, ale nevadí jim to. Jo, prostě
zase procvičují plynulost řeči, jo, kdy se jde nahoru, dolů, jo, a že to zní žensky, ale hrubě, jako hodně hrubě, ale žensky. Taktéž bych chtěla říct, že z začátku bude strašně divný, když tím hlasem budete mluvit s druhými lidmi. Proto říkám, nahrávejte si to, protože i pro ty jako lidi to bude divný, jo, takže třeba když třeba bydlíte s rodinou, taky jakože řekněte jako, hele, prostě mami, tati, cvičím hlas, jo, takže prostě, jestli to zní divně, řekni mi to, jo, a tak. No, takže to je taky dost důležité, abyste na to připravili vlastně domácnost, aby nebyli jako zaskočení. Já jsem třeba z začátku měla tendenci, když, jako já jsem takhle normálně mluvila doma, ale když jsem vyšla ven, tak už jsem to prostě nedokázala, jsem si připadala strašně blbě prostě. Jo, takže já jsem prostě vlezla do autobusu, no a jako říkám, třeba celý. No, a jako co ten řidič, že? Prostě úplně jenom. Aha. No, takže nebojte se mluvit i s druhými lidmi, tím vaším, co si myslíte vlastně hlasem. Pak můžete mít tendenci třeba strašně pískat, když promluvíte z ničeho nic, jo? Že třeba řeknete dobrý den, jo, protože prostě budete chtít mít vyšší hlas, no ale přitom už to vlastně přeženete, jo? A nemůžete pokaždé, když začnete mluvit prostě takhle si jakože držet prsty. Jo, třeba někdy, když mám pocit, že mi vibruje dost hrudní, když jakože mluvím, teď už se to stává méně, ale jako z začátku to bylo dost, no tak já třeba někdy jsem si jakože v průběhu řeči prostě tady takhle položila ruku, dlaň, prsty, rozumíme si. No a třeba jsem takhle pověla nahoru, jo, a prostě, aby to znělo pro mě lépe. Jo, pak se taky třeba nebojte toho, že, ale toho se bojí dost lidí, ale nemusíte se prostě toho bát, že ten mezihlas, že si ho lidi nějakým způsobem jako zapamatujou, jako kdyby, a pak vás nepoznají podle toho nového hlasu. Jo, jakože už jim to zase předivný a takové věci, nebojte se toho, protože přeci jenom stejně tím hlasem musíte projít, musíte ho prostě procvičit, jako kdyby, jestli chcete mít ten ženský hlas, který, když tak řeknu, projde, který prostě bude takový normální a nikdo vám jakože neřekne, že prostě zníte jako týpek. No, takže to je snad všechno, co jsem chtěla. Kdybyste měli nějaké dotazy, no ty mi to můžete napsat dolů do komentářů. A když tak udělám ještě jako kdyby pokračování tady tohle, ale myslím si, že jsem toho řekla celkem dost. Tak jo, tak se mějte krásně a ahoj.